lidi, tady vás vítá Helena, jo. Dneska nějak tak poprvé s váma hraju tady Minecraft. Doufám, že fakt jako za to budete vděční. Ukážu vám moje 2 baráky, které jsem si tady postavila. No, počkáme, až se nám to tady může načíst a může být. No, tady jako s tím vůbec nepočítám, takže to jdu sem, jo, to jdu sem. Nastavení, dám se přešít. Steva formu nechci. Sakra. Ale nechci Steva. Jo, sorry lidi, ale už jsem tady. Ukážu vám asi můj první barák. Jo. První barák, tam to asi nevšímejte, jo, byl tento. Ale moje první fakt postava byla tato. Jo, udělala jsem to tu tak schválně, aby vždycky jsem došla. Tak aby to vypadalo, že tady žádná voda není, ale doopravdy je. A vidíte, že já jsem úplně blízko, ale já když vyjdu nahoru, tak to mám normální. Potom tu mám toto, což je taky něco takového, ale úplně jiného. Vidíte, zase tady to vypadá, jako by tu voda nebyla. Ani nevím popravdě, jak se to stalo, ale to asi nic. Tamto baráku si absolutně teďka nevšimejte, všimejte si tohohle. Tady se popravdě měla prasátka, jo, a už to není z nějakého důvodu, jenom jsem to zapala něco nebo. Tady jsem měla, chtěla jsem tu něco postavit, ale já jsem to vlastně měla postavený a mi to někdo zdrbetil. Takže je to tak, takže tady mám své věci, jo, hlavu Steva, potom tohle a tohle, nevím, proč jsem se tam dávala a proč ta sakra, takže vždyť. Tady, absolutně nepočítejte s tím, že jsem hodně bohatá, jo, bohatá já nejsem, no. Tady mám svůj malý pokoj. Toto už na mě není úplně dům, ale jako by taková skladka, no, to neřešte. Tady má svou kuchyň. Tak si beru, no, teda. Když teda říkají, no jo. Protože kdybych jim to neřekl, kdybych to tam nechala, to by bylo něco, no, byste viděli toto. A jdeme asi na můj druhý barák. Diamantové, teďka už jsem fakt bohatá, tam ty peníze si asi všechny vezmu k sobě, jako jsem. Mám pocit, že mě tam chce furt někdo okrást. No tak tohle se navšimněte. Můj zabezpečený tam, dům, jo. Tady mám pěkně mou výhřevku. Nevím, proč jsem to, no. Trošku jsem si... No, nevšimnejte si toho. Dobrý. Tady je můj první pokoj, kde mám takové diamanty.
ty, který si asi tak momentálně přestěhuji nahoru, protože už se něco, tak mám svoji kuchyňku. Když půjdeme sem, tady je takový kobereček, a tady je můj doopravdický pokoj, tady je knihovna, tady nic. Jo. Tady, kdy je... Můžu já to do prkínka vylíst? Nemůžu. Já hrabi, že se otevřou dveře. Se vším. No. Musím si to zase a opět rozkřápat. No, moje kino. Tady mám věci, které fakt vidím. Jako... Už asi vidíte, že jsem se trochu zbláznila. Jo. Tady své diamanty, emeraldy. Tady toto asi přestěhuji sem. Nebo... Víte co? Toto se všechno vezmu a vyhodím to, protože mi to stejně na prd. Všechno vyhážu. Do lávy kamína bych to asi povyházela. Kam bych to asi jinde povyhazovala. Je to tak nudí. Jo, lidi, strašně se omlouvám, ale shorts pár roků, nebo spíš pár roků, hodně roků, točit nebudu do té doby, než se mi všechno spraví. Mám tam takový vir, kde nemůžu natáčet. Nevím, jestli je to tím tabletem, že tam nemůžu natáčet přes tablet, ale jak jste viděli několik shorts, tak jsem tam normálně přes tablet natáčela. Takže se to určitě dá nějak vysvětlit. Věřím tomu, že se to do nějakých 20 spraví. Jo, neříkejte, že 20 mi bude za hodně dlouho. Jo, to mi fakt neříkejte. Protože 20 mi bude za 11, no nevím zrovna za kolik, ale vím, že to bude brzo. Takže jako příští rok, jo, fakt příští rok mi bude 15, jo, nekecám. Bude mi tento rok 10, takže takže do 20 berme to, že už mám prostě 10, takže do 20 to trvá jenom jenom teďka 10 roků, mých 10 roků odbylo, jo. Dělám všechno, co můžu, jo. Dělám všechno, co můžu. A váčouku a je foamy, vidíte?
normálně proběhlo. Ale asi půjdu spát už tady. I want to cry for me. I want you cry. No, nebudu zpívat, chápu, že to pro vás je trošku otravný. Máme 2 domy. Jeden na poušti a druhý normální. 3. by mohl být tady. Ale akorát, že to bude takový jinčí. Tady bude z ledu. Měl bych začít stavět. Tak jo. Sníh, balený led, modrý led. Takže by to mohlo být v pohodě. Nový blok. Nevím, jestli... No. No. Udělám si tohle. No, teďka se do toho zavřu. Nevím, proč to furt zpívám. Když jsem říkala, že to zpívat nebudu. No prostě jsem blbá, fakt nejsem. Co si vy o mě dovolujete? Tam. Takže pokud uvidíte něco, co vám nebude dávat smysl, a bude to tady na tomto normálně, tak už víte, že já natáčet nemohu short. Jo, takže pokud fakt uvidíte nějaký video tady, který vám bude připadat jako short, tak lidi, sorry, ale já z toho fakt potom nemůžu, jo. Jsem z toho taky smutná, bohužel nemůžu natáčet na shorts. Nelíbí se mi to za prvé. Za druhé mám pocit, že mi to stejně neplatí. Zkusíme. No, nevím, jak dlouho natáčím, jo, 12 minut. No. Myslíte, že bych mohla vymyslet nějakou svou písničku? No, budu o tom přemýšlet, ale toto je docela krátký video, takže se tady jdu rozloučit rybama a zatím čau!